V rámci posledního zasedání v roce 2015 se českotřeboští zastupitelé zabývali rozpočtovou změnou a rozpočtovým provizoriem. Jednali také o úpravě vyhlášky o místním poplatku za svoz odpadu. Zastupitelé České Třebové se nejprve věnovali 15 majetkovým záležitostem. Dalším bodem jednání bylo schválení rozpočtové změny číslo 3 v roce 2015. Byla vyvolána především změnami financování u akcí, které jsou částečně dotované. Týká se to ukončení projektu konzolidace IT, projektu zateplení mateřské školy Vinohrady. V letošním roce si myslím, že jsme hospodařili velmi dobře. Ty investiční akce se skoro všechny udělaly tak, jak jsme si naplánovali. Pomyslná zelená byla udělena také rozpočtovému provizoriu na rok 2016. Zákon ukládá zastupitelstvu města stanovit pravidla pro hospodaření do doby, než bude schválen rozpočet na příslušný kalendářní rok, což tady se předpokládá, že bude v měsíci únoru. Do té doby budou prováděny činnosti běžné údržby s výjimkou havarijních situací a dvou akcí nad rámec provizoria. Nový vodovod v úseku čistina odpadních vod, obchodní zóna. A druhá věc je, v tomto samém úseku bychom chtěli osadit nové veřejné osvětlení z LED diod. Zastupitelé zaujali souhlasné stanovisko také ve věci úpravy znění vyhlášky o místním poplatku za svoz odpadu. Je vyvolána pouze zákonnou úpravou, kdy došlo k novelizaci zákona o místních poplatcích. Fakticky k žádné změně nedochází. A rozhodnuto bylo rovněž o angažování dvou asistentů prevence kriminality. Ti lidé, kteří by měli být na toto použití, by měli víc komunikovat s tou komunitou. My bychom měli mít víc informací a mohli bychom předcházet některým věcem, které potom ovlivňují chod našeho města. Tato služba bude spuštěna pouze za předpokladu, že na její financování z větší části přispěje Úřad práce České republiky. Na závěr zasedání poděkoval Jaroslav Zedník Ludmile Rašnerové, která odchází ze sekretariátu starosty města.